vyskočile, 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 ej, vyskočile, moje jméno nezahyne, nezahyne, ne, ne, nezahyne, ej, nezahyne. A keď zahyne, bude jiné. Do prdele vůbec neznám, ne, neznám, ej, ne, ne, neznám, ale si můžu zavěkat něco k sebe, člověk se můžu zavěkat. Stop, Koníku, klid, Niko. 3, 4. Ukončujeme letošní hody! Ty vole, to je super, vole! Pardon, to na mě, to je vole. Podaří se tři úplně na pravdu. Počkej, počkej, pokud se doučím, já fotku ještě, jo, bo to jde, fotka bez komentářů. Já si fotku. Hodně naše hory. Já jeho tam do toho. Super, hotovo. Děkujeme. Perfektní. Peksíku, takový závěr. Můžu tě požádat. O ruku ne, já to ne. Pomalu štampru, já to třeba měli. Co si děláš pro to? Co to vypadne, vole, teďka normálně? Škoda, ale jsem dostal jablí, ale jsem to dala. Krásný čipky jsem dostala. A to je jenom pro tebe. A teď tam se ještě pobavíme, jo, tady mimo kameru. To nevypadá blbě, že červenci jsou úplně... Ne, ne, ne. Teď už si vyskočí, jo. Jako bývalý stárek, který to má geno, má kruky, vole, paní vzalé, zatle, co to bylo. A holka? Я не знаю, что я не знаю, что я не знаю, что я не знаю.